Největší e-shop s filmovými novinkami na DVD, Blu-ray a Blu-ray 3D. Spolupráce s filmovými fanoušky a sběrateli. Váš filmový domov. Filmarena.cz. Zdravím všechny filmové fanoušky, já se jmenuji Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Filmarena, ve kterém si představíme Blu-ray edice sci-fi snímků Chappie. Já tady mám dvě edice, je to klasický MRA a pak Digibook, který právě vychází. Ještě samozřejmě pro vás připravujeme sběratelskou číslovanou edici, která vyjde trošičku později a Bonton Film odložil trošičku i tu kolekci Neila Blomkampa, která obsahuje všechny tři jeho filmy a ta by tuším měla být až v září, takže dneska si představíme tady tyhle ty dvě edice. Můžete si všimnout, že jsou designově trošičku odlišené, ale myslím si, že ten vizuál na těch předních stranách je opravdu povedený u obou dvou edic a začneme tím MRM. Tady máme Chappieho a samozřejmě i vedlejší postavy tady z tohoto filmu. Nahoře máme pak všechny ty jména těch hvězd, které hrají tady v tomto filmu a samozřejmě upozornění, že se jedná o snímek režiséra Districtu 9. Podíváme se na zadní stranu, tady máme samozřejmě nějaké obrázky z filmu, je tady klasická synopse a nechybí také zmínka o bonusových materiálech, takže určitě nás bude zajímat, o čem jsou, v jaké jsou kvalitě a samozřejmě, jestli také obsahují české titulky. Distributorem je Bonton Film, takže uvnitř máme artwork. Trošičku překvapením bylo, když tady tahle ta MRA edice přišla, že tady byly oba dva disky, tady disk s filmem a bonusový disk. Ten původně byl právě bonusový disk avizován pouze pro Digibook a Steelbook, takže to bylo takové příjemné překvapení. Potisky disků jsou odlišené, takže myslím si, že určitě pestrost i tady tomhletomu MRA rozhodně nechybí. Podíváme se tedy, jak vypadá ten vnitřní artwork pod těma diskama, takže tady máme Chappieho a jeho strůjce. Takže myslím si, že určitě artwork zvolený hodně dobře a máme tady pak zajímavější edici, pokud sbíráte Digibooky, tak určitě jste sledovali tady tuhletu záležitost. Překvapilo mě, jak to vypadá naživo. Chappie, samozřejmě ústřední motiv je jeho postava na tady tomhletom Digibooku a to barevné provedení je opravdu moc pěkné, takže pokud jste si ho objednali, už vám to přišlo, tak určitě mi dáte za pravdu, že tady tenhle ten Digibook se povedl. Máme ho tady pak samozřejmě název filmu i na hřbetu a tady pak máme Chappieho, jak tačkový vrací auto, pokud jste film již viděli, takže když to rozevřu, tak ten design vypadá takhle. A budeme se podívat dovnitř, budeme si trošičku zalistovat. Tady vidíte malby, ty byly zase sídle jeho nové mamky a tačky. Tak Chappie, tady reklama na tu knížku, kterou jste mohli nedávno vyhrát v naší soutěži. A jsou tady pak profily jednotlivých postav tady v tomhletom filmu. Máme tady pak i různé artworky, náčrtky, takže určitě obsahově zajímavý Digibook, tady právě zase profil tačky, Ninja, Jolandy samozřejmě, mamka nová Chappieho a tak dále, že jsou tady záběry z natáčení, jak jsem mi říkal, různé artworky, třeba plakáty, profil Chappieho. Právě Nilovy filmy jsou zajímavé v tom, pokud máte třeba Elysium s tou knihou, tak právě ty náčrtky nám byly opravdu hodně zajímavé, takže po té technické stránce, jak tady tohleto celé vzniká, tak určitě fanoušky zajímá, to se právě promítlo i do tady tohletoho Digibooku. Tady můžete vidět právě los a ty skauty, které byly ve filmu, takže určitě myslím si, že tady tenhle ten Digibook obsahově za ten příplatek má fanouškům co nabídnout, můžete se projít právě nějaký fotky a na konci máme zase oba dva tady tyhle ty disky. Tak tady máte vždycky pacičky, zmáčknete a vytáhnete. Tak a tady se ukrývá bonusový disk a takhle vypadá teda ta zadní plocha. Takže teďka už nám nic nebrání v tom, abychom se šli podívat na to, jak vypadá menu Blu-ray disku a co všechno na něm najdeme. Dostali jsme se k menu Blu-ray disku filmu Chappie. Jak můžete vidět, tak to menu je tvořeno pouze obrázkem, je to stejný motiv jako na tom Digibooku, což je trošičku škoda, protože tady tohleto nápadité sci-fi určitě nabízí spoustu skvělých momentů, které by se daly použít v nějakém pěkném videosekvenčním menu. Na pozadí nám hraje hudba a dole jsou jednotlivé položky menu a můžete si na ně všimnout, že vždycky Ičko je tam udělané červeně, jako vlastně v tom názvu Chappieho, takže
alespoň trošičku inovace a můžeme se nyní podívat na tu první položku, kterou je samozřejmě přehrát film, ten je v originálním poměru 240:1 a má délku 114 minut. Obrazová kvalita je opravdu výborná u sci-fi filmů, zvlášť ještě když Neil Blomkamp, co může natočit naživo, tak natočí naživo, tak na těch filmech to jde vidět a dobře do toho zapojuje i digitální efekty, takže technická stránka u tady tohletoho filmu opravdu výborná, myslím si, že se vám tady tohleto na Blu-ray bude opravdu hodně líbit, jak to vypadá. Pojďme se podívat na nastavení zvuku, je tady originální anglická zvuková stopa 7.1 DTS HD Master Audio, český dubbing je zastoupen Dolby Digital 5.1 a samozřejmě minutovou ukázku dubbingu najdete na webu film-arena.cz, kde je tento titul již vložený. Projedeme si ještě titulky, samozřejmě jsou tady české titulky a úplně na začátku byly i anglické titulky, takže těch titulků je tady opravdu hodně, jejich kompletní výpis opět najdete na našem webu, viděli jste, že tady jsou i slovenské titulky, takže i naši sousedé budou mít radost a dostali jsme se zpátky na začátek. Budeme se podívat teďka na výběr kapitol, kolik jich tady máme. Tak, jsem se na to trošičku zaklikal. Výběr kapitol, film má 114 minut, takže kapitol tady máme 16, což docela jde. Máme tady náhledy a je tady hlavně časová osa, takže byste vždycky měli vědět, kde zhruba jste. Tady tohle to já vždycky oceňuji při výběru kapitol, časovou osu. Dostáváme se k bonusovému materiálu, je ve Full HD, jeho hodinka a půl, což je docela dost, ale bohužel Studio Sony Pictures někdy na své filmy do bonusu dává i české titulky, někdy tam jsou pouze anglické a bohužel toto je ten případ, tam jsou pouze anglické titulky, nicméně pokud umíte aspoň trochu anglicky, tak si myslím, že by vám to nemělo dělat problém, ale je opravdu škoda, že tam ty české titulky nejsou, protože tady tohoto typu filmu je to vždycky zajímavý, zvlášť když toho bonusu je hodinu a půl. Máte tady alternativní konec, takže si můžete udělat obrázek o tom, jestli to skončilo ve filmu dobře nebo špatně, je to zajímavé. Co s čím tvůrci pracovali, tady tenhle ten konec, mně se líbilo teda víc to, co bylo použitý ve filmu, ale každopádně tohle je taky zajímavá myšlenka. Pak tady máte prodlouženou scénu jednu a máme tady pak několik dokumentů, takže to je to, co nás nejvíce zajímá. Tady pak máte, jak vznikal tady tenhle ten film z konceptu, se kterým si Neil Blomkamp pohrával, tak jak vedla ta cesta k tomu, aby se natočil Čapí. Pak tady máte porovnání Johannesburgu, jak vypadá opravdu dobře, proč byl vhodný pro tady tenhle ten film a co k tomu museli dodělávat. Pak samozřejmě Charlotte Copley si zahrál Čapího, on opravdu běhal při natáčení v tom kostýmu, takže tady vidíte ten proces, jak tady tohleto celý probíhalo, bez něj by tahle ta postava byla opravdu poloviční a všichni si to právě chválili, že na place přímo věděli, co se děje a oni to pak v podstatě převedli jedna ku jedné, co opravdu Charlotte dělal, tak to pak dělali Čapí, přesně všechny ty pohyby. Je tady dokonce i dokument věnovaný Sigourney Weaver, která ve filmu nakonec je spíše okrajově, než by tam hrala nějakou důležitou hlavní roli. Pak tady máte o obsazení obou dvou hlavních postav, samozřejmě Ninja a Jolandy, co se Neilovi a tvůrcům na tom líbilo a proč si tady je vybrali, samozřejmě i rozhovory s něma. Pak tady máte 15-minutovku věnovanou kaskadérům, takže to je taky vděčný bonus a pak se už dostáváme k robotům a k vizuálním efektům, takže jak se tady tohleto celý připravuje, jak to malují nebo dělají, vyrábějí na počítači, je to opravdu zajímavý, opět se to zase věnuje tomu, jak se převáděl ten herecký výkon na Čapího a pak je tady ještě poslední dokument věnovaný pětiminutovka, která se věnuje současné robotice, ale je to pojato spíše okrajové, takže určitě tady tyhle ty poslední tři dokumenty, kaskadéři a jak se vyrábějí speciální efekty anebo i ty zbraně ve filmu, tak určitě tady tohleto doporučuji. A pak tady máme také obsáhlou galerii, takže tam si můžete vybrat opravdu, co chcete, ty concept arty, je to zajímavý, něco jste viděli v tom digibooku, takže pokud vás tady tohleto zajímá, tak určitě doporučuji tady tohleto si prolistovat, opravdu hodně zajímavý a pak tady máme zase ukázky na jiné filmy. Tak, mají tady pak ještě ten bonusový disk, ale ten si pouštět nebudeme, protože ten nemá žádné menu a po vložení do Blu-ray přehrávače se rovnou spustí 27-minutový dokument, je to film o filmu. A co je na tom dokumentu hodně dobrý, je, že už tam jsou české titulky, takže takový trochu nepochopitelný krok, že na bonusovém disku české titulky jsou.
a na bonusech s filmem ne, takže ten dokument by vám to měl snad aspoň trošičku vynahradit, doporučuji ho, týká se hlavně natáčení klíčových scén, jako je to úvodní přepadení, takže jak se připravuje ta scéna, kaskadéři hlavně, tomu je tam věnovaný dost velký prostor, plus pak to přepadení na dálnici, zase si tam chválí pak i lokace a i Hugh Jackman si tam právě s Charlottem dělali ze sebe docela srandu, takže 27 minutovka, myslím si, že to zhltnete jako malinu, protože to natočeno opravdu poutavě a tam právě vidíte, jak Neil točí ty svoje filmy, že to chce natočit pokud možno co nejreálnější a že i má dobrý tým spolupracovníků, kteří tam přináší asi poutám jeden dobrý nápad za druhým a na těch filmech, jak jsem již zmiňoval několikrát, to jde opravdu hodně vidět, takže tady tenhle ten dokument doporučuji dohromady, tedy by to mělo být přes 2 hodinky bonusových materiálů, což je určitě dost. Povedený digibook obsahově, ty Blu-ray až na ty české titulky v bonusech, toho nabízí taky docela dost, takže pokud máte rádi sci-fi, tak si myslím, že Čapí vám má určitě co nabídnout na domácích nosičích, zvlášť když si k tomu přihodíte povedený obraz a samozřejmě také zvuk. Takže nezbývá než Čapího doporučit a snad se Neilovi bude dařit točit další filmy, teďka by měl točit dalšího Vetřelce, tak snad se mu povede natočit další opravdu povedené sci-fi. Já vám tedy děkuji za pozornost, nezapomeňte samozřejmě pravidelně sledovat stránky našeho magazínu film-arena.cz, aby vám neutekly žádné informace ze světa filmů a samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak si ho pořiďte na e-shopu filmarena.cz, protože nás podpoříte tady v téhleté práci. Tak se zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů, naslyšenou.